I'm going alone with a lonely song. Every part of me really wants to be the part of your dirty one. It's difficult to say, it's difficult to say, it's difficult to say what it means. But I take a chance, I take a chance, even this is no what it seems. The part of me, part of me. Wanna pay, wanna pay. Just another bitch like you am afraid. You have a part of me really wants to be part of your dirty work. You have a part of me really wants to be the part of your dirty work. Every part of me really wanna be the part of your dirty work. Every part of me really wanna be the part of your dirty work. Part of me, wanna play, wanna play. Just another bitch like you. Dobre, ty si spomínal zaujímavú vec, že dnes už anglicky umí každý. Jak to je medzi vami, proste medzi ľuďmi z vašej vekovej kategórie? Vedia fakt anglicky? No, v mojich okruzích, jo. A jo. Ja neviem, co ve vašich. Ja som starší než oni docela, že? Takou, no. Nevypadám na to, ale som. Tak čo u vás, jaké povedomie o tom máte vy? Čo tá angličtina u nás? Tak já myslím, že to je dobré. A v České republice celkovo? Jo, já myslím, že to je lepší, čím dál tím víc. Jako já sám moc neumím, ale jako myslím, že... No tak vy hovoríte celkom dobré, jako velmi myslím, dobré. Myslím, že je docela lepší, jako... hodně umí. Co myslíš ty? Já si myslím, že spíš jakože... Jakože... že ta angličtina je zpěvnější a že těm lidem, co nás třeba poslouchají, nebo ty anglické kapely, takže jim nejde ani moc o ty texty. Třeba já to tak mám. Já poslouchám vyloženě spíš jakože zahraniční hudbu s anglickými texty a ani třeba neznám ty texty, ale ta angličtina je zpěvnější a nevím, no, takový univerzální jazyk. No. A když fakt někdo chce znát ty texty, tak si to přečte třeba na internetu nebo si to poslechne pořádně, protože dneska fakt, že dneska už ti lidi umí docela anglicky, mi přijde. No protože vy hrajete rockovou muziku, dobrou rockovou muziku, vlastně máte svůj ksicht, dá se povedať. A teraz je stále tá problematika, že keď niekto spieva nejaká taká kapela u nás anglicky, tak sú hneď v takom tom podozrení, že vlastne na tom textu nezáleží a že tým pádom je to ako keby... Vnímate to takto alebo nie? Ja to tak třeba vnímam, no. A třeba v Česku, když niekto spieva anglicky, tak je tady pár takových kapel, ale ako známých, ale že rozhodne třeba... nebudou tak slavní jak třeba Krištof nebo takové české kapely, protože ta čeština fakt tady jakože má kořeny a pořád ty české kapely budou slavnější. When you buy all the shoes.
Ty skladáš tie texty a myslíš si, že v angličtine sa dá dostatočne verne vyjadriť to, čo si myslíš v hlave česky? Jo. No, když to človek umí, tak jo. Ešte si spomínal, že vlastne je to spevnejšie. Vyberáš si slovíčka i podľa toho, ako znejú? Taky niekdy. Určite to není jenom podľa toho, jak se člověk cítí zrovna, něco tam prostě musí vyprávět nutně nějaký příběh, ale někdy prostě to dělám podle toho, aby to byla stylovka prostě. Ale aby ten text byl samozřejmě zajímavý. Někdy ten text mi trvá udělat díl, už máme dalších 5 nových písniček, já třeba nemám ještě texty k těm. Oni to nevědí samozřejmě, jo. Takže potom ty to vlastně zložíš a potom tě překvapí, jaký krásný význam to má. Taky někdy. Někdy už to je cílené a někdy prostě až potom v tom hledám ty příběhy. TV.
TV was turned up, but screen is still moving. Houses are blue, but it's not worth approving. Thousands of birds fly somewhere you know. Futures, believe me, are that was just all I've got. And lost and watched our cancers grow. Výborně, a co nějaké festivaly v letě a tak, nějak, už to máte dohodnuté, nějaké koncerty? Hrali jsme třeba teďka na Saza Festu, se nám podařilo díky nějaké soutěži, ale tam jsme hrali asi v poledne v Praze, takže tam prostě skoro nikdo nebyl, takže to bylo, nemá to asi význam potom a na ty nějaké lepší časy není šance se dostat bez nějakého manažera a někoho, kdo by nás tam protlačil. No tak neustává nic jiného, než vám popřát, nech se vám darí, protože to berete si myslím za správný konec. Děkujem. A loučím se s váma in English, goodbye and rock and roll.